Jo, on celkem slušnej, slušnej ten. Match found. Kill Sky. Stalo krajina, no dobrý, než já zase to vůle. To je prostě, tak v tomhle elu nemůžu počítat s tím, že by tam byly vole nějaký vole. Jo, ty vole, nemáme smoker, musíme ho vzít. Ne, instapiknu si tady Reinu pěkně, Sky a Reisu. Tak já mám mojí asi. I will drain the life from our prey. That's all they're good for. Hello, bitches. Guten Tag. Wakey, wakey. Hello, man. Hello, man, vole, ti řek. Titan. Jo, go A, guys, jo. Go push fast, guys. OK, we push. OK, yes. Rychle, jo. No peeking! Hawk out! Macha blind. Blinding. Where are you? I'm in on A. Ani jenom spike down A. Pošli to. Já nemám ona. Let's go back together, guys. Spike reloading. Come fate. Enemy spotted A. Kdy jsi ty záda, zlato? Tam na to se, kde je oni. Co? Kam jdeš ty záda? Tam, no. Oh, last player standing. Okno, co? Hovno. My bad. Kouko, počkej, až oni to tam postřílej. Jo. Enemy spotted me! Jeden je tady netka nahoře, bacha. Jeden je tam, no. Ale není tam. Záda. Right here. Somebody from behind, be careful. Pojď sem ke mně. Zarva. On mě hýlnul nula, veď. Grounded. Hawk out. Blinded. Ne. Tady je rush. Slow. Target down. Reloading. Enemy spotted A. Shot in a sniper guy. One enemy remaining. Spike down A. Akcitnu. On střílel po té Reině, já mu to do toho naběh. On mu tam dupe prostě, ne? A na to má je položit, neměl důvod to nepokládat, vole. Mohl položit a pak jít po něm, že jo? Prostě. A to je no. Tak, máme konečně lováky. GG, guys. No, GG, guys, jsi se šťůra. Yeah, we did it. Business, vole, víš? Ona jde na mid, ta rejska. Tak třeba má snipu. Co má plán? Hele, ona Reina spadla dolů. That's a kill. Reina spadla, vole. Enemy spotted me! Careful here. Jo. No peeking! Mě trefila přes smoke ta pinda. Planted. One enemy remaining. Co jsem hýla. Jo, nice. Mid. No i najfla, to. Jo. Jsem slyšela, jak střílí, ale... Luck. No, tak určitě. Aj. Reloading. Grenade! I have one of these! Já mačkám pětku, když jste čtyřky od tam, pán. Where are we planted? Někdo běží z mědu. Ne, že byli pohlel si. Drop in a smoke. Right here. One enemy remaining. Bring them down. Já jsem spadl do píči. Last player standing. Yeah.
standing. Mám dát ultinku? Pro. Spike down, B. Prefer jsem na 80. Po teď je? Minus 80, Kajo. Já jsem nějak jsem slyšel toho operátora, jak ho netrefil, tak jsem měl jít pryč, no. A já jsem si věřil, že ho jsem, no, to je on, no. Mě taky zabil, Kajo, úplně na stejném místě, jak tebe. Ale šel dobře, Rejška. Nevědou žádný flow. Jsi nelagoval. I need help. Mám vokil víc než ty. Go here. Alright, muckers. Off we go. Koukám, že se moc nevnímají. Get out of my way. Nečekala. Půjdem tudy. Mám jí tady u sebe. Right here. Ho teda. Jo, jo, jo. Bring them down. A jsem levej, 50. Reloading. To už nestihne. Pojď. Nice, GG guys. I need help, si řek. Jo. No peekin! A jsou tam debilové nebo ne? No nevím, jenom zabili. Jo, na tom. A ty vole, tady vedle tebe. One enemy remaining. Jsi tam prošel a, vím, no. A mě zabila, vole. To se lekla, myslím, že tam nikdo není. To je všichni ty snipy. To má hrát. Okay, I will smoke heaven. Let's rush. We rush? Okay. No stopping now. The hunt begins. Dropping smokes. Hawk out. I'll find you. Blinding. A, někdo tam je vzadu, bacha. Bring them down. We found one. Spike planted. Omen killed. Omen killed. Jak jsi to slyšel, jo? Enemies hawk out. Enemy hawk out. Enemies hawk out. Seek them out. Found one. Mám tady Reynu. Chci pomoc. Jo už, to mi jde smoknu. Nice. Jsi začala hodně, já jsem si jenom štrajfnul. Já, a jo, mám asist, já jsem myslela, že jsem jen nehrnul. Jo, jo, dala si randa, jo. Tak já jdu s tebou teda. Bacha, tam je, no, je tam. Šel jsem nahoru. Ty vole, promiň, já jsem nevěděla, že jsi se resnul. Nevadí. Ty vole, no ale on by mě zabil, mám 30 HP. No čo? Pojď. Se omlouvám. Ráli, tak ty vole. To byla si dva. No jo, ale. One enemy remaining. Oni mají snipy, oni jdou na mid. Dropping smokes. Hawk out. A je tam dětka. Co jdeme tady? Co jdeme? Jsou tam, ne? A kolik? Jo, už je vidím. Hawk out! Mare, take them! Bring them down! Mark 3. 3, ty no, dobrá. Enemy spotted! Gotcha! One enemy remaining. Flawless. Dropping smokes. Hawk out. Blinded.
Bacha, je tady hned za rohem vlevo, jo? Jo, dostala to. Je tam ten přítel. Jo, vpravo, jo? Ty vole, tak to už jsem nepočítala. Vím, že je vlevo, vím, že je vlevo. Jo, asi ten Omen. Či já jsem furt blindnutá, jo? Už náboje. Teď se portnul kokot, Omen. Jo, je tam, no. Já tady pokládám, vole, zapteho hejzle. Ty vole, tři asisty, mu dva asisty. Ty vole, je tam přímo. Tady, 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 tady. Všedet, všedet. Já vím. Já mě dostal mladíček. Je tady bacha. Tady. Nula jsem jí dal. Čupí vpravo hnedka. Já jsem jí zabila, ale asi to rotejtnu. Sky heal. Podejte si. Ne, já jsem už prý. Ty, ona se otočí, dají lucky headshot, no ty pí. Je tam, no, je tam, je tam, je tam. Kurva, vole. Z druhé strany. Maybe buy your headphones? Switching sides. To je hra, mám. You know what we should do? Hele, první hra a jako dám, mám 10 od 11. Jo, počkej, ale nechoďte všichni tam, vole. Kokoti. Tuby. No peeking. Right here. Ty vole. 80. They are here. BBB. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Spike planted. Ale nešla, šla pomalu. Ty vole, 80 a 60. Se rozdělili, no. Grenade! Last player standing. No, takže jeden chodí fake a druhý dává a zbytek dává rush, no. OK, then one of them make a fake and the others are on the other side. Yeah. Don't move, man. Don't rotate fast. Yep. Ty vole, ale těch jich slyším pí***, vole, tři brdele. Mark 3. No peeking. Found one. Enemy. Jo, kdo to umřel, Reina? Enemy spotted me. Ty vole, se furt blindnutá. Last player standing. Kurva, jsi se zeptal. Půlka už je hotová. Švíc braň v ruce! Ale proč já mám toho Marčála, já ho dvakrát vyhodila, vole, já ho nechci. Co to je? Jo, jsou tady ve okně snipa, vole, Kájo, opět. A někdo už je u tý... Někdo už je na tém. Ale nemají spajku. Jo, je tam spajka. No, nemají. Se portu... No, je tam, mají tam. No, no, jasný. Že je vyhozená, že jo? Takhle to myslím. Cápeč fakt nemá sluchátka, vole, nebo co? No tam nad ním běhá ten Omen, vole. Plantěj. Mě fakt ustřílel tím USPčkem, mě je zle. Mě je zle. To bylo hodně špatný, jsem misnul a pak mě střílel. Guys, when they come, just stay safe until we come from the other side. Yeah, I'm gonna push this one though, we might. OK then. Čau Dýnej, kdybys radši ještě spal. Pánek je pro důchodce. Bacha bude v zádech někde ten Omen. Myslíte píkovat ty operátory, no. Last player standing. No, dám si 1v4. Čuje. Tam nikdo nebyl. Omen, vole, to no. Tam není a pak je, vole. Já zkusím jít taky na to Bčko, vole. Jdem tam, no. Where are you? Dropping smokes. Enemy spotted out. Enemy spot.
him down. My ult is ready. You had your fun. My turn. I'm one of these. Bacha, je tam u tebe, je tam u tebe, zabil si? Jo. Last player standing. Fuck, like I said, left! Já jsem myslel 4 omen. Byl tam někdo? Ty vole. Já mu dal 65 a ty 84. Jsem za 4. No. The last thing they'll see before they die. No tak to měl tak dvě hapky. Jednu hapku měl. Ale já jsem zabil teď 3, no, skoro 4, vole, prostě musíte se schovat. Já jsem schovat. Viděla, že jsem měl. The hunt begins. Teď já jsem umřela. Počkej. No peeking. Don't peek, please don't peek, don't peek! Nice! Good. Moment, co se mě kam portne, určitě se to cítím, pičus. Right here! Get out of my way! Kde? Kde táhky? Já viděl, že tam jede ten zmrt. Jetka utykla vlastně. Tam. Je nahoře, portí! To byla útinka. A on se vrátil zpátky. Aha. Mají operátory, nepíkujte na dlouhý vzdálenosti, pojďte na blízko. Last player standing. No, on byl na tom ochozu. Spike planted. A je to pozdějně blízko. One enemy remaining. Ona má útinku ještě, no. Ale ti to ne, to nespěš. Ty vole. Škoda. Hele, ti třeba ukážu teď, jak se mi podařilo třeba zabít tu Reinu, kde jsi jakoby... Já to ukážu tady. Oni když to jakoby snipej, jo, tak vlastně jsou dvě pozice. Buď to seš tady a vidíš vlastně tady tě málo kde nikdo čeká a vidíš zároveň, když někdo skáče. Jo, tady většinou sedím já. A nebo normálně regulárně to zakempíš tady a počkáš se, ještě přijde někdo na close. Buď toho body blokneš a on spadne, když jde. To je někdo v tom okně. Nepíkujte. Tam je. Už tady málo kdo že čeká, že někdo je. No jasně. Já jsem mi to smoknul to okno. No nepíkot prostě no. Kam se pošel mi dva? Se bojím, že no, oni mě půjdou dozad, víš. No, nebo tak. Bacha, je tady, stůj. Jo, já budu dělat jako, že chodím a teď dělej chod kloufný. Víš, protože on slyší můj hůz. Ne tvůj. Drop in a smoke. Last player standing. Aha, v tom, no, je tam. Guys, if they have operator, don't be just wait behind something. Jsme přežili poslední. A to. Jsem to chtěl rašnout, snom dva. No, to. One enemy remaining. No, už jsem se lekla. Spike down A. Spike it A, Reina, go A. Ale ta Reina je za ním. Ta Reina šla za ním, vole. Reina, he walks behind you all the time. I na té mapě byla vidět, že tam problikla, vole. No. No já už ty vole to posledu, vole. Spike planted. Tak je to no. Get out of my way! Ježiši. Dobrý, je mrtvá. Já jdu zkusit dozad. 50 omen. Reina, come on. Tady má někoho. Jot in a smoke. Here. Jo, to je třetí.
enemy remaining. My ult is ready. Clutch. No peeking. Right here. Dropping a smoke. Yeah, here. Na tom, na tom. Vyvěsi to. Máš tam někoho, bacha. Prošel, on byl mezi náma. On byl mezi náma, on byl mezi náma. Já říkám, kdo mě to zapil, ale tam si ty. On portnul toho smoku, totiž si jo. Aha, vole. Tak to jo. No peeking. Jo, je v tom okně, no. Dej mi drit. Right here. One here, one here. Right here. I said don't fuck peek. Kdo to zase píkunul? 30 seconds left. One enemy remaining. Slyšela jsem jí u něj. Jak kdyby přes spawn, kdyby šla. Don't get back up, sweetheart. Nice group. GG, guys. It's A. Hey, guys. A. So, Clove, stay be, Clove. Mám tady jedno. Můžu pomoct? Kdo tam je? Nevíš. Jock and a smoke. Portnul za mě. Dobrý, nice. Dobrý. Je tady Reyna, je tady Reyna. Nice, nice. Ona mě ani netrefila. It's low. Spike is A. Hele, asi musíme. Spike is A. He was A, guys. Rush A. Nice. Dobrý. Like I said, just don't peek. Huh? Switching sides. Overtime. Overtime. We know what we're doing. Okay, let's rush A, everybody. I will smoke window. Dropping smoke. Rush him, bro. Cut in there, I'll find you. Time to... Je tam zádu, je tam zádu. Já vím. Tam tady dva. Ty vole, někdo ve okně. Jetka ve okně. Right here. Má obránu. Mám prcám na ty vaše operátory. Je ve okně. Má obránu trošku. Jo, šla ti dolů. GG, guys, one more. Ten to prožívá. One more. One more. Amore, ami. There will go B. Just, they will buy operators. So just don't peek hide behind the crate. Fakt budeme všichni na Bčku, jo? Jo. Ty vole. Someone go A. Rouza, jsem za tebou, když tak jo, hřídej to. Cože, Rouza, no, ne? Že jsem za tebou, budem to hřídit oba dva. Jo, takhle. Taky jsem dostal od Sky. Bacha, ten není zase ve smoku ten kokot někde. No. Teleportly, ne, dobrý, zatím je tam. Tamhle. Careful here. Prošel, hlídám v pravou stranu, ty hlídej levou. 80. Ale já jsem si tady sám. Ti sporkne možná do toho smoku. Grenade! Reload. Spike planted. No peeking! Again. Scatter! Satchel out. Last player standing. Kyle. One enemy remains. Krása. Drop in a smoke. Oh man. Oh no.
Superman, nejste. Continue, jo. Hm, tak jo. Overtime. Ty vole, si všichni nenažranci, vole. Co byste udělali vy? Drželi byste to, nebo byste zkusili nějaký kill? Actually, never mind. Co bych to taky držela, vole. Když to dvakrát netrefil, tak už no, bych to držela, vole. No. Jo, ale on guys, se pak vzal pistoli. This time, we're gonna go slowly, okay? Okay. We go slowly. Yeah, that's go slowly, vole. Sky, do you have headphones, Sky? Do you know what does it mean slowly, like silently, without the noises? Yeah, it's okay. Go, guys. Go. A mají tohle. Tak to nejde. Niko. Vše tam je bacha. Kdo? Nevíš? Reloading. Hotovo. Chloe. Už ne. Dropping smoke. Smoke, we can go. I'll find you. Portal. On byl blindnutej, ten debil od toho mýho vlka, vole. Ne, je tam bacha. Oh, ty vole, mě zabila, už jsem měl málo. One enemy remaining. Nice. Mají tady, vole. Have fun at ease. Kde to by asi? No, mám. No. Time. Oni zabil, vole. Čau. No, já jsem tam dělal, vole, nám na důkle, pak jsem jen ruce jak píče. No, máš život. Já vím. Switching sides. Match point. Match point, opět. Tady to hrajem. Koko. But don't peek, they have snipers. Enemy spotted B. Všichni enemy spotted B. Spike planted. No, já jsem se jenom sám, jo. Bez zpět. Ono ho má vedle sebe, ono ho neslyší, vole. Last player standing. Yeah. No, to je ono, že jo, říkám, že ho má vedle sebe, vole, tam někdo tam vlezl, vole, do huby. Ty vole, vy jste fakt nenažranci, vole. Overtime. Jo. Shift. Dropping smokes. I smoke it. Let's go. Shift. Reloading. Go plant fast. Go ahead. Someone's in the planted. Goodbye. One less. One enemy remains. Ty vole. Borůvka sala. Kde? Tak jde. GG. No my vždycky tohle vyhrajeme, pak oni vyhrajou, pak zase my, vole, pak zase oni, vole. A furt dokola. No já tam hodím sračku. Tak jo. Where are you? A looks clear, be careful. Počkej, možná budou přes mid, tam nikdo není. HB, I think. Je tam, tady Skype na midu. Don't peek, they have scroll. Spike planted. Smite položen, musíme. Já vím, no. Omen zadu, bacha, u tebe Omen, jo? Pozor, byl tam. One enemy remaining. Je tady. Teď jsem to podržel do píče, kurva. God damn it. Říkám now or never. God damn it.